Pracujete v Brně a okolí a hledáte bydlení v rodinném domě? Někde, kde vás bude obklopovat příroda, lákající k relaxaci nebo aktivnímu odpočinku, jako třeba turistice či cyklistice? Toužíte po místě, kde budete mimo městský ruch a přitom se skvělou dostupností do Brna, Rousínova, Slavkova anebo třeba Vyškova? Pak právě pro vás máme k dispozici dvoupodlažní rodinný dům v obci Valešovice, okres Vyškov, s dispozicí 4+1, se zastavěnou plochou 96 metrů čtverečních, který je částečně zrekonstruovaný a připravený k okamžitému nastěhování. Dům je napojen na veškeré inženýrské sítě. Dobrý den. Jmenuji se Hana Millerová a ráda bych vás přivítala v obci Valešovice, která má výbornou dostupnost do Brna. A pro tentokrát bych vám zde chtěla ukázat rodinný dům, který je zajímavě řešený a má zahradu. Pojďte se podívat. Plynový kotel, sloužící k vytápění domu, se nachází v suterénu a pro ohřev teplé vody je zde také boiler. V přízemí se nachází velké skladovací prostory a pro kutily je možná i dílna. Po schodišti se dostanete do prvního patra, kde se nachází naproti vstupu první samostatný pokoj. Vlevo za ním je koupelna a záchod. V čele chodby je prostorná kuchyň s jídelním koutem. Obývací pokoj sousedí s kuchyní a je průchozí jak z chodby, tak i z kuchyně. Po dřevěných schodech z chodby se dostanete do dalšího patra, kde se nachází dva pokoje. Dům je mimo hlavní silnici v klidné části obce. Před domem se nachází velmi pěkná zahrada s letním posezením a další zastřešené parkovací místo. Zahrada domu sousedí s chráněným biotopem dvou rybníků, které lákají k procházkám. Obec Valešovice má vlastní základní a mateřskou školu, nové dětské hřiště, obchod a restaurační zařízení. Také tudy prochází tři tematické cyklostezky. Brněnská vinařská, krajem bitvy tří národů a naučná stezka bitvy u Slavkova. A jsme zpátky před domem. Pokud se vám dom líbil, tak se na vás budu moc těšit na prohlídkovém dni. Mějte se hezky a nashledanou. Thank you.